Čau, dneska si zahrajeme nejjednodušší hru na světě. Tak se alespoň jmenuje. Měla by to být onlineovka s takovouhle grafikou, přivítala nás kočka, no a jak už název vypovídá, nemělo by to být nic těžkýho. Dokáže se nejuznávanější pro gamingový kanál v České republice, možná i na Slovensku, vypořádat s touto jednoduchou hrou? To je otázka, na kterou dnes odpovíme. Jdeme dát play. Dostali jsme na začátek instrukce a to nejdůležitější, co potřebujeme vědět, je to, že máme 9 životů, stejně jako tenhle kocour, který nás bude provádět. Tak jo, jdem na to. Pojmenuj část těla, která se řekne stejně popředu i pozadu. O, ne, ale to je v angličtině. Moment, co se řekne? O, ok, aj, je to oko. Dobrá. Jaké je moje jméno? Ment. Správně, děkuju. Ta hra je chytrá, Muž si chce vzít sestru svojí vdovy. Může? Jasně, že nemůže, protože... Jestli to je jeho vdova, tak on je mrtvej, takže jasně, že nemůže. Samozřejmě, že nemůže, na tohle mě nenachytáte. Je tohle nejjednodušší hra na světě? Ano. Samozřejmě, to víme. Jakou barvu má tenhle míček? Modrou, oranžovou, zelenou, červenou, fialovou. Zelenou? To je přece jasný, je to nejjednodušší hra na světě! Co je tohle za stát? Michigan, Tennessee, Hawaii, nebo Aljaška. Vzhledem k tomu, že tam jsou tady ty ostrůvky, tak to bude Hawaii? Ne? Dal jsem to špatně. Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky. To je přece jasný, je to nejjednodušší hra na světě. Vždycky za to, bílá paní. Neexistuje. A co když tu je? Neexistuje. Moment, jak se tady to stalo najednou? Jak se stalo? 7 plus 4 mi... Jo, krát 0. 0. Dobrá. Stačí se vždycky podívat, jestli to není násobený nulou, samozřejmě. Je čtverec jediný tvar, co má 4 strany? Ne? Není? Není? Může to být i něco jinýho? Takovej ten... Vy víte, co myslím. Tomáši, dej tam ten správný název, děkuju. Je tady 8 mil lesa u tvého domu. Jak daleko můžeš jít do lesa? Tak daleko, jak chci? Ne? Jak? Počkej, proč ne? Proč ne? Já bych šel tak daleko, jak bych jenom chtěl. Kolik otázek jsem doteď zodpověděl? Teď je otázka číslo 10, takže 9. Správně, dobrý, zvládli jsme to. Slovo eye, oko, je stejný popředu i pozadu, i vzhůru nohama. Jak jako vzhůru nohama, jako když to otočím, že... Jako takhle? Ne, tak není? To je špatně. Ano, to bylo asi jednoduchý, že mi to dalo dokonce smajlíka. Já nevím, co je tohle za stát. Jak mám vědět, jak vypadá americký stát? Byla to Severní Karolína. Bylo to spíš náhodně. Spíš náhodně než reálně, ale zvládli jsme to. A Centennial Anniversary. Já nevím, jestli tohle slovo je odvozený od century, ale nejsem si jistý, je to správně. Proč se to jmenuje nejjednodušší hra, když to vůbec jednoduchý zatím není? Jaká je moje oblíbená barva? Zelená. Správně, díky, to byla jednoduchá otázka. To byla moc jednoduchá otázka. Další otázka zní, co je mocnější než Bůh, než ďábel, než zlo samotné? Bohatí se bojí, že to budou mít,
Ale chudí můžou být popsaný tak, jakože to mají. Jsou to peníze, je to moc, je to nic, anebo je to nemoc. Je to nic? OK. Tohle je přepočet na americký míry, to já fakt nevím, dáme třeba 5. Je to špatně, ano, samozřejmě. Já nevím, kolik je kvartu v galonu, kolik je pošahaný galon. To ten imperiální systém je jich pošahaný, já nevím. Podle Google 0. Co? Tak asi ne. Kolik je 2 plus 2 plus 7 minus 7? 4? Samozřejmě, že 4. Na chvíli jsem se zamyslel, protože jsem uvažoval, jestli to není jako chyták. Nebyl. Kolik stran má čtverec? 4. To je snad jasný, ne? 4. Proč tam jsou mezi tím namíchaný tak jednoduchý věci a tak hrozně těžký věci? Kolik stran má obdélník? Jednoduchý. 4. Proč to je tak divně nakombinovaný? Kolik nohou má tenhle pes? 4. Samozřejmě, že 4. Jednoduchý. Když by si odebral polovinu nohou pavouka, protože seš hodně zlej, kolik nohou by ještě pořád měl? Nevím, kolik nohou má pavouk, upřímně. 4? OK, takže pavouk má 8 nohou. OK. Kolik je tady ročních období? 4? Proč teď všechno je odpověď 4? Kolik prstů je na lidské ruce? 5. Proč jsou mezi tím tak strašně primitivní otázky a zároveň tak těžký? Kolik je v normálním 365? Kolik je dní v roce, v normálním roce? Ano, chápeme to. 365. Z čeho je vyrobená kulatá červená gumová koule? Guma? Teď to tam bylo, na tohle mě nenachytáte, tohle je moc easy. Co je správně? Do you want to go to the mall with John and me? Do you want to go to the mall with John and I? And me? Samozřejmě and me. My hrajeme hru, která je pro děti? Vážně se tohle stalo? Vážně jsem se nechal triknout do takhle jednoduchý hry? Vejdeš do restaurace. V místnosti je 10 lidí, kteří jsou 21 let staří. 3 lidé, kteří jsou 26 let staří, 7 lidí, kterým je 29 a 9 lidí, kterým je 31. 17 je mužů. Kolik lidí je v restauraci? K čemu nám je to, že 17 jich je mužů? To je klasický skill test, nebo tady ty bullshitoviny. Takže je tady 10 lidí, kterým je 21. 3, kterým je 26, to chápeme. Plus 7, kterých je 29. Plus 9, kterým je 31. Plus já. Což znamená, že máme celkový součet 30 lidí. Samozřejmě, že správně. Samozřejmě. Který z nich je slon? Dokážeme poznat slona? Ano. Měl jsem 27 rostlin, ale všechny až na 14 zemřeli. Kolik zbylo? Moment, chápu to správně, že ta interpretace je 27 minus 14 a to je 13? Ne! Ne, já jsem retardovaný! Všechny až na 14, což znamená, že 14 přežilo. Takovouhle jednoduchou chybu jsem udělal. Vážně jsem se nechal triknout do takhle jednoduchý hry? Mary a Susie si objednali pizzu. Mary snědla 2 ze 4 dílků a Susie snědla 4 z 8. Kdo snědl víc? Ani jeden z nich snědli úplně stejně. Je trojúhelník jediný ze základních tvarů, co má 3 strany? Ano, podle mě jo. Nic jinýho nemůže být jiný. Bouchne se žába o zadek, když skočí? Ne? To je špatně? Aha. Počkej 10 vteřin. Proč mám počkat 10 vteřin? Co se stane, když dám skip? Jo, bude to špatně. Bude to špatně, chápu. Na tohle mě nenachytáte. Ne. Vlož míč do koše. To bylo všechno, takhle primitivní. Zmáčkni tlačítko. Hej. Stůj. Dobrý, zvládli jsme ho. 4. Počkej, co, zmáčknul 4. Zmáčkni červené tlačítko. Jako červený je to, na kterém je napsaný fialová. Dobrý,
správně, pochopil jsem to správně. Kolik stran má tahle kostka? 1, 2, 3, 4, 5. Tady jsou 4 a tady jsou 2, takže 6. To se dá vzít špatně? Poraž mě v pišporkách! Ach jo, zmáčkni k. To bylo úplně všechno, počkej 12 vteřin. Dobrá, počkám 12 vteřin. Vážně, vážně mi teď skočila reklama tady? Ne, ne. To je chytrý, chytře integrovaná reklama do hry. Zabij mob bose. Shoot this guy. Moment, tohle je mob boss? Ne, musíme se řídit hlavní instrukcí. Správně, nenechat se rozptýlit. Kolik je 2 a 2? 4? Špatně? No cože, kolik bylo 2 a 2 dohromady? Chodí medvěd na záchod v lese, ano. Ano, kam jinam by chodil medvěd na záchod? Co to je za otázky? Co je tohle za tvar? Trojuhelník. Je to trojuhelník, nic jiného nebylo na výběr. Kolik králíků? Je tohle vůbec králík? To nevypadá jako králík. Moment. Moment. Tohle už... Teď jich je tam... Teď jich je tam 6. Ne, moment. Moment. Moment, moment, takže pokaž... Dobrý, dobrý. Žádný další nepřibyli. 23? Dobrý, je to v pohodě, je to v pohodě. Oh, pokračujeme v piškvorkách, dobrý. Prostředek, sem, sem, zase jsem vyhrál, bum, stačí začít tu prostředek. Co je tohle? Zabij zombíky. To bylo jednoduchý? To bylo hodně jednoduchý, dostal jsem dokonce dort. Slovo race car je stejný popředu, pozadu i vzoru nohama. Ne, vzoru nohama ne. Proč by vzoru nohama bylo úplně stejně? Je papež katolík? Asi jo, hádám, když to je papež, nechci jako předbíhat. Barva slunce v ranních hodinách. Furt je žlutá, jako vždycky. Špatně, špatně, ok. Prohrál jsem? Moment, já jsem jako prohrál. A teď tohle půjde... Celý znovu. Jestli to chcete zkusit, je to hodně basic, ale můžete aspoň zjistit, jak snadno se necháte nachytat. Na tohle si příště nejspíš pozvu Tomáše, protože bude odborník na slovo vzatý, expert v psychotestech a na přijímacích zkouškách. To je ode mě všechno, díky, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete něco napsat dolů do komentářů. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se, čau! Women boys and